To je všechno, i tenhle se nějak přilítnul. Ty nemají kořenový očka. Jo, ty tam mají ještě na tom předním křídle, aha, jak jsou tam ty očka, tak ještě pod tím mají další. Aha. Je to prosíčko, já myslím. Jo, ten lítá normálně. No, a nemá, a jemu je podobný ten modrásek černolemý, jo, ale ten je menší a má široký černý prostě okraj. A tenhle má taky okraj, ale ten okraj je to. A tomuhle je podobný nejvíc ten modrásek obecný. Tamto rozlišení je potom velice jako náročný.